Let's do it. Čau všichni, už jsem tady zase s novým videem. Jak jste už asi nějak mohli zjistit z mých videí, já mám ségru. A i když mě úplně nejvíc miluje, protože jsem ten nejlepší bratr na světě, tak máme někdy nějaké takové ty problémky. No a mě klasicky napadlo, že bych vám pár těchto problémků, které mě napadly, mohl ukázat v jednom videu a třeba se v tom zase vypoznáte a díky tomu si budeme blíž, protože si budeme říkat své problémy. Čau, já jsem Luboš a mám problém. Tak to nějak funguje? Každopádně doufám, že se budete bavit, třeba se v tom teda nějak poznáte a užijte si video. A few moments later. Hej! Neviděl jsi moje tyčinky? Dobrý. No. Hej, demente, co je? Jako nechci si to třeba na chvilku trošku stišit? Možná tomu nebudeš věřit, ale někteří z nás tady fakt učí na rozdíl od tebe. Tak to hádám, že někteří z nás to mají docela blbý, co? Tak čus, řekni mám se, že budu tak o půl osmé zpátky, jo? Kam jdeš? Na rande. No, ale až potom, co umíš nádobí. No ne, dneska je řada na tobě a já tam mám být 10 minut, takže teď už nestíhám, chápeš? Ne, za, je. No já už teď prostě nestíhám, takže já to nemám čas. Takže si to užij. Mamko, ona zase něco rozbila! Mazarecha! No, tak teď už máš čas, už asi nikam nejdeš. Jo, super. Tak jo, tak dobře, čau. Taťko? Jo? Mohl bys mi dát tak 100 na oběd? Jo, jasně. Jo? Tak tady máš 3 pro jistotu, jo? Ty jo, díky moc. Však kdyby ti chybělo, tak já ti přidám. Jo, jasně. No, taťko, a mohl bych dostat já 100 na oběd? Jo, jasně. Tady. Ty jo. Ale šetři si to i na zítřek. Jo, jasně. Ty vole, moje holka mi píše, že jsi to včera se mnou moc užila. Ale já s ní včera nebyl. Já jsem tu teď. Ježíši, tak pohni. Za chvilku. Už. Ne. Už. Ne. Už. Ne. Už. Ne. Ježíš, co tam děláš? To bylo víc než 5 minut. Zhasneš to už konečně? Vydrž. Už. 5 minut. To jsi říkal před 5 minutama. Za chvilku. Už. Já třeba zítra fakt brzo stávám. Ježíši, to malá lampička, s tím se Čekat! Zasnul!